Pokud jste někdy šli kolem brněnské staré radnice, určitě jste si všimli zavěšeného krokodýla, kterému Brňané říkají drak. Možná se vám nezdálo, že tvor připomínající spíše sádrového trpaslíka, než vycpaného plaza původem z povodí posvátné řeky Nil, mohl kdy být skutečným živoucím tvorem. Byl. A ještě v dobách Tomáše Garrigua Masaryka vypadal tak, jak se na starého, moly prožraného draka sluší a patří. Jistě se teď ptáte, jak se plas z říše Osmanů mohl dostat do našich končin? Inu, nikdo neví. Prameny chybí. Za ta staletí častokrát nejeden archív padl popelem a jedno jestli během války, či jen z lidské hlouposti. Podle některých jej mohl darovat markhrabě Matyáš, bratr císaře Rudolfa II. Z domu Habsburského. Jiné prameny jdou ještě dál a hovoří o Zikmundovi, té lišce ryšavé, která vládla Uhrám i říši, avšak korunu svatého Václava dostala až rok před svou smrtí. Je to celkem jedno, kdo ušeň draka Nilského daroval městu Brnu, tedy jenom pokud darovali pouze tu ušeň. Co když darovali živé zvíře? Žilo snad na Špilberku či ve zdejších močálech? To nám možná osvětlí zdejší pověst. Než přistoupíme k samotnému příběhu, musíme si uvědomit, co v dobách minulých a vlastně dokonce 19. století bylo Brno. To, čemu dnes místní říkají město, tedy ta část Brna táhnoucí se od Moravského náměstí až k dnešnímu hlavnímu nádraží, to bylo německé město, kde pro kasárny, chrámy a vládní zřízení nebylo možno potkat civilistu. Řešit vztahy mezi Čechy a Němci však není na programu dne, tak jen řekněme, že na sever, kam po Velké válce Brno expandovalo, se nacházely české dědiny v čele s královským městem českým, Královým polem, a tam, kde dnes jezdí vlaky, teklo jedno z ramen řeky Svratky. V těch krajích byly vždy rybníky, které se v případě nouze vypustily, a kraj se změnil na blata. Náš příběh tedy začíná neurčito kdy, třeba se ještě za života mistra Jana Husa, kdy Zikmund Lucemburský, král Uher, věnuje svému bratranci Joštovi draka, kterého sám dostal darem od vládce Turků. Zikmund měl v plánu ze svého bratrance udělat rytíře dračího řádu, přičemž je samozřejmostí, že rytíř krve vládců Evropy měl mít svého vlastního draka. Bohužel se už nikdy nedozvíme, jestli to byla fikce či svatá pravda. Důležité je to, že se při převozu utrhlo kolo odvozu, němž draka převážili. Šelma utekla a stala se postrachem okolí. Lidé se báli, neznali tvora, kterého při soutoku Svratky a Svitavy měli. Plas nemajíc nepřítele a naopak dobré podmínky pro svůj život se zabydlel. Požíral kupce i s jejich zbožím. Tloustl a sílil tak, až se lidé začali bát jezdit do Brna. Město strádalo, avšak nikdo nevěděl, co s netvorem. Jednou takhle do hostince u Modrého lva přišel řeznický tovariš, který byl zrovna na vandru. Zaposlouchal se do pláče místních a tak se nabídl, že s tím plazem pomůže. Jak pak? Ptali se místní. Jednoduše, pravil. Přineste velkou volskou kůži, provaz a pytel nehašeného vápna. Brňané mu sice moc nevěřili, avšak naděje umírá poslední. Řeznický tovariš z ušně kravské loutku sešil a vápnem jí pak vycpal. Volka, jak mu říkal, naložil na vůz a odjel s ním k řece, kde drak lehával. Tu loutku tam položil a čekal. Za nějakou dobu se plas objevil. Tovariš s loutkou cukal, aby netvora navnadil. Povedlo se. Drak schramstl loutku a stáhl ji do své říše. Poté opět vylezl na břeh, kde odpočíval. Vápno v něm začalo vřít, drak se nadouval, nadouval, až praskl. Brňané slavili. Řezník dostal svou odměnu a na památku tohoto slavného činu byla vycpaná ušeň draka vystavena v podchodu na radnici.